Takže čus, dneska rozebereme techniky pro začátečníka, který dělá MMA. Takže začneme základním postojem, protože když máme špatný postoj, nejsme stabilní a nemůžeme trefovat údery, nemůžeme se hejbat, nemůžeme uhýbat úderům, nemůžeme dělat takedowny, nemůžeme wrestlit. Tak jo, vrhneme se rovnou na to. Čím začneme? Vyřešíme nejdřív nohy, potom budeme řešit ruce. Pozvu si sem moji partnerku Barču a na ní to všechno ukážeme. Tak jo, zjistíme, jestli jsme pravák nebo levák. Barčo, jsi pravák nebo levák? Asi pravák. Pravák, dobře. To znamená, že tvoje silnější ruka je pravá a tím pádem tu chceme mít vzadu. Co to pro nás znamená? Potřebuji, aby si vykročila svojí levou nohou vpřed, ideálně na dílku, dejme tomu, svého kroku. Super. V ten moment já potřebuju, aby si neměla nohy úplně za sebou, jako kdyby si šla po provaze, zároveň, aby si je neměla, jak kdybys byla žokej, jak kdyby si byla v této pozici. Potřebuji, aby to bylo něco mezi. Dejme tomu dvě stopy tady a tadyhle takhle jedna stopa. Je to takový L-ko. Jde mi o to, aby ten postoj byl dostatečně široký na to, aby si se cítila stabilně, ale zároveň, aby nebyl moc široký, aby si zase se mohla rychle hejbat. Takhle tady. Přesně. Potřebuje si lehce pokrčila kolena, jako když jedem na snowboardu, na skateboardu, na lyžích, kdekoliv. Co je ještě důležitý, je určitě úhel těch tvých chodidel. Potřebujeme se ideálně jako přibližovat k učebnicové technice, ale čím pak je člověk pokročilejší, tak tím víc může vybočovat nějakým svým stylem. My začneme tím, že přední noha může v úvozovkách směřovat přímo vpřed, zadní noha 45 stupňů do strany. Ještě trošku. Přesně. Super. Nádhera. Nechci mít ty nohy za sebou jako provazolezec, chci, aby to bylo. Já to mám radši maličko širší, než co je moje pánev. Abych byl hezky stabilní. Proč volíme tenhle ten postoj? Je to úplně jednoduchý, neděláme postojářské disciplíny čistě, takže mít nohy víc u sebe je pro nás trošku kontraproduktivní. Potřebujeme mít váhu ideálně uprostřed mezi našima nohama, aby jsme se mohli kdykoliv pohnout, jakýmkoliv směrem se rozhodneme a potřebujeme. Zároveň máme maličko širší postoj z toho důvodu, když na nás jde takedown, aby naše těžiště bylo trošku blíž zemi a my jsme mohli rychleji reagovat, bránit, sprolovat a tak dále a tak dále. Není úplně vhodný stát jako karaťáci, pokud nemáme nějaký základ. Jsou samozřejmě UFC zápasníci, kteří tohle dokážou proměnit, ale to my zatím nejsme. Takže se tomu vyhneme, protože děláme MMA a máme tu calf kicky, který teď jsou docela velký trend a v moment, kdy jsem vytočený tímhletím způsobem, tak víc odhaluju to svoje lejtko, ten svůj nerv a je pro mýho soupeře jednodušší mě nakopávat. Takže tohle to úplně nechceme. Chceme být tak jako ortodoxně vyvážený, aby tam jsme měli možnost od všeho trošku využít a pak postupem času si to můžeme vyšperkovat tak, jak se nám to zrovna hodí, jaký máme styl. Pokud jsem levák, je to úplně to stejný, jediný co, že vyměním ty nohy, která je vepředu, která je vzadu. Dost často se mluví o tom, jestli chceme jít na špičkách té nohy nebo na celém chodidle. Jednoduše to vysvětlím, když jsem na špičce chodidla, jsem schopen se rychleji hejbat. Není to o tom, že potřebuju být na špičkách celou dobu zápasu, sparingu, tréninku, ne. Já potřebuju umět rozeznat, kdy co z toho potřebuju použít. Když jsem na špičkách, jsem schopen rychle měnit strany, rychle měnit směr. Když jsem na patách, tak tím, že nevyužívám vlastně ten kotník, tu pružnost toho kotníku, tak nejsem tak rychlej, nedokážu být tak jako agilní a rychle měnit směr. Takže vždycky, když ideálně vykračuju nějakým směrem, kam se pak dostaneme, tak chci došlapovat první na špičku a potom můžu došlápnout na patu. Co s rukama? Ruce samozřejmě nechceme mít u pasu. Potřebujeme dostat k obličeji. Klouby mých prstů jsou u natočnicových oblouků nebo u obočí, přesně tak. Lokty dám k tělu a maličko se předkloním. Přesně tak. Lehce se předkloním, koukám pořád dopředu na svého soupeře, srovnám si ty nožky trošku, takže pravá jde trošku víc semhle do strany. Přesně tak, pravá jde trošku sem, ano, přesně tak. OK, tohle je takový základní postoj. Klouby jsou u obočí, lokty u těla, jsem maličko v předklonu, koukám před sebe, co je důležitý. Pozice trupu. Já nechci být úplně bokem, nepotřebuji být úplně kolmo k vám, je to zase něco maličko mezi. Dneska jsme probrali základní postoj, příště se vrhneme na základní kroky. Pokud něco nejde, dej mi vědět, nebo mi rovnou napiš do zprávy a můžeme se domluvit na trénink.